Tak já jsem se rozhodl, že u všech těch ovocných druhů budu dělat vlastně ty výsledky, abyste viděli ty výsledky konečné teda jako fáze v té plodnosti. Tady na tomhle stromečku jsme na jaře dělali probírku plodů. A já vám můžu říct jedno, jak jsem říkal, že důležitý nechávat po jednom plodu, že nenechávat těch gučích. Obzvlášť, když je to tady odrůda Lipno, která má takovéhle velké plody, tak u těchto velkých plodů je to obzvlášť důležité, aby to bylo jednotlivě ty plody, aby nebyly v tom trsu. Takže tady je krása, vidíte, jaká je to nádhera, než potom je to takhle pěkně. Plody jsou velký, není to otlačený, není to u sebe, není to ve zhluku, je to vždycky maximálně jeden, dva plody. Víc tam nesmí být nechaného, to jsme si říkali na jaře. Takže tady je teď pěkný výsledek a pak je radost z toho se na to dívat. Protože dělám jen ukázky řezu a vidím jenom na jaře, v podstatě ještě neolístěný, jenom děláme hrubý řez, tak by ani ukázat taky ten, tu potom nakonec teda ten výsledek toho řezu, proč teda vlastně se to dělá. A tady vidíme to maloplodé kiwi neboli argutu, která, když řežeme, když ten řez na ní děláme pravidelně, takže podívejte se na to, jaká to je úroda. A prosím vás, vy, co ty řezy neděláte, tak se podívejte schválně na ty vaše rostliny, jak vypadají. Je to jak baldachín jedna nad druhou a plodnost nikde. Takže toto takhle vypadá krásná plodnost. A teď bych chtěl detail ukázat jednu věc. Já jsem říkal, že na jaře děláme 3-4 oky čipky. Vidíte, že já dělám jenom 2 oky a přesto i na těch 2 okách dvě očka, které jsou, nám naroste tolik kiwi, tolik plodu. Takže bohatě stačí na ty 2 očka. Další věc, jak jsem říkal, těch 15 až 20 cm děláme od sebe ty letorosty, protože podívejte se, tady je jeden, druhý, třetí, vylomenej očka. Představte si, kdyby to bylo všechno. To má tak tomu, co se říká internodia, který jsou, to znamená ty větvičky daleko od sebe, ty se musí vylámat a nechává se 15 až 20 cm od sebe. Tady vidíme jeden, dva, tři, čtyři vylomeny. A teď si představte, kdyby to tam bylo všechno. Takže i kvalita plodu by byla, a i pro příští rok ten strom nebo ta liana se přeplodí, vyčerpá se a příštím rokem by nebylo. A takhle máme každý rok, když děláme ty řezy, takovouhle krásnou úrodu. Jo, takže že tím pádem to stačí. Ale pozor, tady vidíte, že já mám už nechaný další letorost, který mám pro příští rok a toto celé, co teď odplodilo, se na jaře ustříhne a ohne se sem mladý. Takže já bych vám chtěl ukázat ještě jednu věc jenom na to, že to kiwi není jenom zelené, ale tady máme červené, taky má název i Hardy Red, jo, takže je to zajímavý. A zajímavý je to, že vidíte, že některé ty plod už je červený, ten už je zralý, některé ještě zelený. Takže on pěkně postupně dozrává a postupně se bere. Je výhoda, že je proti tomu, co jsme se dívali před chvíli na to, na tu argutu, tak ta je hodně pozdní, ta bude ještě za měsíc. A tady ten Hardy Red je poměrně ranej, takže už se dá teď zobat a už některý dokonce celý otrhaný, že už ho mám sebraný. Takže to jenom jsem chtěl na ukázku, že máme taky červené, žluté a různé barevné tohle. Tak před chvíli jsme se dívali na maloplodé kiwi neboli argutu a teď se podíváme, jak vypadá v plné plodnosti Actinidia chinensis neboli velké plodé kiwi. A zase je to tady otázka jedné věci, zase těch řezů. Tím, že se to každý rok ořeže, tak jak víno, v podstatě jako víno je potřeba. Kolik se odstraní z vína, takže to se odstraní tady. A teď se podívejte na tu nádheru, jak to vypadá. Jaká to je nádhera, že to je až neuvěřitelný, co to je plodu. Jo, tím pádem, že je to ale skutečně ta rostlina na to má, tím, že my na jaře odebereme, já nevím, 2/3 toho dřeva, plodícího a necháme jenom 1/3 na plod, tak pak si to může dovolit tady toto všechno
toto všechno, se podívejte, to je neuvěřitelné, jak si toto dokáže potom ta rostlina uživí. Protože tím, že ten řez byl provedený, že tam se nenechalo toho tolí, takže tím pádem je toto. Toto máme všechno dělané tam, že už je to na čípky. A teď vám ukážu, ještě potom se posuneme tady nahoru dál a ukážu vám jednu věc, jak vypadá letoros, který byl odtud nechaný jednoletý výhon. Jednoletý, vidíte, že jsou poměr dál od sebe. A to bych tady ještě chtěl upozornit jednu věc, že tady jsem se ptá, probírka nedělala. I tady by měla být dělaná probírka těch 30 cm od sebe plody. Ještě by to bylo výhodnější to, že ty plody mezi něma by nebylo tolik malých plodů. Jo, tak přesto, že jsme na jaře 2/3 plodicího dřeva oddělali, takže přesto tam ještě je. I když tady ty některé ty plody jsou velice krásné, vidíte, ale mezi něma je i ten plod malej. Takže většinou bývají špatně opilený, než jsou ty malinký plody, ale jinak to bývá takhle krásně plozený. Takže i tady by bývala měla být ta dělá probírka, jenomže tady já už se nedostanu, takže tady se ta probírka nedělala. Ještě bych chtěl říct tady k té rostlině celkové, že původně tam byly jenom tyto malé plody. Je to samozřejmě samosprašná, byla tady bez samce a takhle plodila, plodí v takových krásných trsech, ale plody takovýhle malý. Nevím, co je to za odrůdu, to mě neřekli, takže tohle. A teď já jsem to přerouboval a podívejte se ten rozdíl plodu. Tyto plody a ty plody. Jo, tak toto je odrůda Ašoka a tuto odrůdu nevím, ale podívejte se, je původní, samosprašná, byla tady jedna rostlina, normálně plodila samosprašná. Tady už jsme museli narobovat samce i samicu. Jo, takže tady vidíte, jaký to je rozdíl. A mít takový kiwi, anebo takový, je velký rozdíl.